Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u další epizody z Minuj. Od první epizody se leccos změnilo. Dokonce jsem začal připravovat i svůj hlavní barák, ale ten si necháme až na příští epizodu. V první řadě musíme zrušit tuhle tu ohavnost, co jsem postavil s Wowfixem na streamu, protože stejně nefunguje. Hej kámo, co ty tady nahoře děláš? Hej, prodáváš něco zajímavého? Ne, neprodáváš, tak já to jdu zbourat. Poslední blok a máme hotovo. Nějak začínám zápasit s místem, no tak si tady budeme muset trošku udělat rozšíření. Páštý hlíny budu potřebovat dost a já tady mám už tolik nepořádku a fakt jako nemám kam ty věci dávat. Každopádně jsem se chtěl zeptat, co říkáte na moje vikingská mola. Já myslím, že se docela povedli, samozřejmě to ještě není úplně dodělaný. Servác třeba říkal, že tady je docela dost těch světel, možná spíš tady na této straně. Tak jsem si říkal, že bych možná nějaký zrušil a místo toho udělal nějaký hezký banner. Ať toho tady není tolik, popřípadě světla vlastně můžeme dát ještě sem takhle pěkně pod trapdoor a ona nám to tady osvětlí to molo. Pište do komentářů. Taky jste si určitě všimli, že mám netherrightový armor plus nástroje, to jsem všechno dostal tady od fanoušků ze serveru, takže moc krát děkuji, mám tady nějakou přilbu, nějakou čestku, legíny, boty, ty jsou docela vyšperkovaný, meč, krumpáč, sekera a lopata, dárek, FI5, mending, siltáč, unbreaking, prostě klasické věci, mně se to do začátku hrozně moc hodí. Dneska máme jasný úkol, musíme se dostat do nedru, zautomatizovat farmy, takže jdeme na to. No a do nedru se samozřejmě bez obsidianu nedostaneme, takže jsem si tady našel lávový jezírko, kde si vytěžím svoje první obsidiány, oh yes! A já si myslím, že jsme pomalu připraveni vydat se do nedru. Kolik toho obsidianu mám? 23 kousků, to je myslím dostačující. A náš portál by mohl být třeba zde. Každopádně určitě jste si všimli, že můžu lítat, to je samozřejmě díky VIPčku, který si můžete na serveru pořídit taky. No jo, abych se dostal do nedru, tak já taky potřebuji nějaký flint. Doufám, že ho najdu pod vodou. A ano, tady je štěrku dost, tak já doufám, že nám tady nějaký dropne. Prosím. Vím, že já mám silk touch, že? A sakra, potřebuji jinou lopatu. Pokus číslo 2 a už máme svůj první flint. Já si natěžím rovnou trošku víc, když už jsem tady. OK, tři by mohly stačit. První flint and steel, šup ho sem, no a můžeme zapálit nether portál a jdeme do nedru. Dámy a pánové, vítejme v nedru a já hned beru do ruky krumpáč se štěstím a jdeme si tady natěžit nějaký quartz, abychom mohli dělat automatičtější farmy. To je úplně to nejdůležitější, co můžu udělat. No a glowstone tady přece taky nemůžu nechat, ty se taky nikdy neztratí. Dámy a pánové, já jsem skončil rychlé kopání, myslím si, že pár těch staků mám a to mě do začátku bude bohatě stačit. Každopádně si tak říkám, že bych si tady měl udělat nějaký prostor, když už tady chci stavět, takže se pojďme zbavit ještě pár stromů. A to lítání je fakt super, hrozně mi to ulehčuje práci. Lidičky, málem jsem zapomněl na voting systém tady na Minuj a já už tady koukám, mám nějaký klíče v bednách, tak pojďme vylutit vote party, create, pojď mi. OK, 32 lahviček enchantu, no proč ne? Pojďme se pana tuhletu beam truhlu, protože z tý už padá docela pěkný věci. Vážně mě padlo tohle. Vážně, říkal jsem fakt pěkný věci a mě dropne tohle. Ach jo. Ale ještě máme tři klíče do obyčejný vote bedny, tak si pojďme vytočit nějaký tři super věci. Budeme doufat, že dostaneme klíč třeba do nějaký lepší truhly. Tak, tohle úplně nedopadlo. Ha, klíč do truhly vote party. OK, a deep slate. Ale máme tady klíč do vote party, pojďme si zavoutovat ještě dál. Balíček peněz, 1500 euro, proč ne? K mý smůle samozřejmě nemám žádný cobblestone, tak si musíme nějaký natěžit, tím vás samozřejmě zdržovat nebudu. Tohle je přesně to, na co jsem ten cobblestone potřeboval, yes, observery. Další super věc, kterou budu potřebovat, a těch observerů si do zásoby udělám víc. A pojďme si postavit klasickou automatickou farmu na sugarcane, takže vykopeme díru, která bude 8 bloků dlouhá. Budeme potřebovat ještě druhou díru 8 bloků dlouhou, no a prakticky vlastně i třetí. Tady už jsem si připravil díru na truhlu, která nám zapadne krásně sem, no a šup tam nějaký hopříky, který u sebe nemám. Hopry už mám, tak je zapojíte takhle pěkně po celý dílce, no a tady do tohohle toho vzniklého místa dáme velký prd, protože jsem to udělal blbě. My totiž potřebujeme tu díru zde, protože tady budeme mít vodu, jasně, no a tady nám poroste ten sugarcane, já jsem úplně, ale
úplně někde mimo dneska. Rovnou to zavlažíme a máme skoro, ale skoro připraveno. Postavme si sem nějaký pomocný bloky, třeba takto, šup, šup, šup. Však tohle to znáte, tuhle farmu musí znát úplně každej, protože už jsem jí točil asi tak milionkrát. Sem už naskládáme jenom pistony a nahoru observer tímhletím červeným dozadu, tímhletím obličejem vlastně dovnitř do farmy. Zatím si to nějak takhle uzavřu, protože stejně ve finále tady okolo toho budu stavit nějakou vikingskou stavbu, budovičku, která nám to tady bude aspoň tak nějak trošku designovat. Myslím si, že asi takhle malá farma mě bude stačit. Na každé pistonci položím pěkně pevný blok a na ten dáme redstone. No a máme vyhráno. Zapojíme, dámy a pánové, naše farma by měla být plně funkční. Chvilka napětí, já doufám, že ten sugarcane bude zasadit. Yes, paráda, yes, yes, yes. Takže takhle to bude fungovat. Pecka, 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 jo? Pisto nám to schodí, tady to půjde do hopru, blul, a sem pěkně do čestky. Takže já když to otestuju, ukáž. Yes, funguje. Takže když to otestujeme trošku ve větším měřítku, ukáž. Hop, jop, paráda, sklidilo. Vždycky vlastně až ten sugarcane doroste, jak to sklidí celou tu lineu, jo? Tak ukáž, jsou tady, jsou, nechme je tam, farma je připravená. Dámy a pánové, pokud se vám minuji líbí, tak určitě neváhejte, můžete se za mnou připojit zcela zdarma, odkaz máte dole v popisku. Taky bych chtěl dodat, že z minuji streamuju, streamy jsou pátky nebo v sobotu, zapněte si zvoneček u mě na kanále a doražte na stream. Lidičky, dneska si postavíme ještě jednu farmu vzhledem k tomu, že tady mám hrozně moc vajec a nějak tak nemám jídlo, tak si postavíme farmu na slepice, na kterou jsem nedávno točil tutoriál. Taky jsme začali teď konce servácem točit Valheim. Tady máte kartu, na Valheim se určitě podívejte, protože tahle ta série taky stojí za to. A jestli si to pamatuju dobře, tak sem přijde čestka, do který přijde hopper, sem pomocný blok a jeden dispenzor a druhý dispenzor. Na ten hopřík by měl přijít půl blok, no a teď bychom měli začít takhle se sklem, ještě že tady můžu lítat, jasně sklo, takhle dva bloky vysoko. Teď by měl přijít pomocný blok, sem by měl přijít do toho spodního dispenzoru hopper a na ten hopper by měl přijít koberec, jo, já doufám, že si to fakt pamatuju dobře, že to nepoťuntím. Teď přijde asi to nejdůležitější, je to zapojit redstone, takže sem by měl přijít komparátor a jestli se nemýlím, tak takhle by měl přijít observer, jasně tím obličejem k tomu komparátoru a takhle by mělo být to červený světýlko. Teď mám takový pocit, že do toho vrchního bychom měli dát kýbl s lávou, na koberec sklo, jasně. Já myslím, že to dělám dobře. Teď bych potřeboval nějaký pomocný bloky, který přijdou takto, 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 takto a teď se musíme dostat slepice. Já budu teď doufat, že se mě aspoň nějaká ta slepice vylíhne, prosím. Jasně, a já jsem ji rovnou stihnul zabít. Hurá, už tam mám dvě, tímhletím způsobem to půjde asi trošku líp. To tam těch slepic moc nemám, tak já doufám, že ještě nějaký vejce brzy seženem a snad teda budeme mít větší slepičí armádu. Na kaši doufám, že se nedíváš. Teď bychom tam potřebovali vrazit observer, jasně, aby směřoval touhletou šipkou k čestce. Teď už tady můžeme zničit ty pomocné bloky. O, ono už to vystřelilo vejce. No a sem dáme jeden redstone a sem dáme druhý redstone, mělo by to tak fungovat. Jo, a takhle by ta farma asi měla fungovat, vlastně ty slepice vyrostou, snesou vejce, to tady vystřelí, měla by se tady objevit malá slepice, ta až vyroste, tak jí to upálí, je to morbidní, ale je to tak. No a každopádně to obyčejný maso spadne sem do hopru a vystřelí nám ho to sem do čestky. Je to trošku složitější komplex, ale ve finále to funguje úplně skvěle. Dámy a pánové, to, co jsem dneska chtěl splnit, tak jsem splnil. Pro dnešek je to teda všechno. Já vám moc krát děkuji za zhlédnutí tohohle videa, pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, dostat tady nové, ještě tady máte odběr se zvonečkem, tak ho tady určitě zanechte a my se uvidíme v další epizody z Minuj. Mějte se hezky a čus, ahoj!